Paní doktorko, jak o současné situaci máme mluvit doma s dětmi? Co je důležité jim sdělovat a co už je naopak nadbytečné? Je hodně důležité ověřovat, jak děti rozumějí informacím, které slyší. Takže vysvětlovat pomocí jednoduchých, dostupných informací. Například Česká televize, kanál Déčko, připravila jednoduchou informaci pro děti, takže tam může rodič hledat inspiraci. My si někdy mylně myslíme, že děti nevnímají informace, které slyší třeba ze zpráv, které běží na pozadí v televizi, ale je to jinak. Děti to vnímají velmi dobře a jsou velmi citlivé i k tomu, o čem se mezi sebou baví dospělí. Takže děti chytají útržky toho, o čem se baví dospělí, a co je nebezpečné, že vytvářejí fantazie. Čím ty děti jsou mladší, hlavně v předškolním věku, ty fantazie někdy můžou být takového rozsahu, že je to až nebezpečné pro to dítě. Proto je velmi důležité s ním mluvit o tom, jak rozumí té situaci, a opakujeme mu, že se děje všechno proto, aby jsme byli všichni v bezpečí, protože ten pocit bezpečí je pro děti velmi zásadní. Pro rodiny s dětmi je tohle období extrémně náročné, protože dětem je narušen denní běžný režim. Co byste doporučila v souvislosti se zachováním rutiny s pocitem nějakého bezpečí? Tady bych to rozdělila, jedno je pocit bezpečí, takže děti musíme pořád ubezpečovat, že se děje všechno proto, aby byly v bezpečí, že i ty věci, které se jim nelíbí, že třeba musí nosit ochranné pomůcky, když jsou venku, že třeba nemůžou se potkávat s kamarády, tak jak jsou zvyklé. Je potřeba jim vlastně opakovat, že to je kvůli tomu bezpečí, že když budou doma, když si najdeme cestu, jak se zabavit doma, tak že budeme v bezpečí a že třeba tím používáním ochranných pomůcek ochráníme i ty ostatní lidi okolo nás. Takže to ubezpečování v současné době je pro děti velmi důležité. A možná bych k tomu řekla, že i rodič sám cítí nejistotu. Takže pokud cítí tu nejistotu a je třeba i ochromen tím strachem, tak je velmi důležité, aby pracoval nejdříve se svým strachem a mohl tak být dobrou oporou svým dětem. Takže určitě nezanedbávat svoje pocity, pracovat s nimi a vlastně uklidňovat a ladit se pozitivně já jako rodič, protože tím potom pomůžu tomu dítěti, protože to dítě ze mě cítí ten pocit toho bezpečí. To je velmi důležité. Takže nakousli jsme téma běžné denní rutiny. Můžete k tomuhle něco říct? Denní rutina a to, že se věci dějí stejným způsobem jako před tou mimořádnou událostí, což třeba v současné době může být karanténa nebo ten omezený pohyb, tak to zachování rutiny, zachování stejného průběhu dne je velmi důležité, protože dává dítěti pocit bezpečí. Takže i když se to dětem třeba nebude tolik líbit, tak je potřeba trvat na tom, že každé ráno vstanou, převlíknou se, vyčistí si zuby, nasnídají se, potom si dáme nějaký čas, kdy se budou věnovat svým povinnostem do školy, stanovíme čas pro odpočinek. Takže udělat si i v rodině nějaký plán a ten dodržovat. Protože nám to pomáhá jak dospělým, tak dětem, když vlastně ty věci se dějí opakovaně právě v době, kdy ty věci okolo ten řád ztrácí. Takže to nám dává, vlastně ta rutina nám dává pocit bezpečí. Pro malé děti nám se osvědčuje třeba si udělat i takový týdenní rozvrh a na ten pomocí obrázků si vyznačit, co v kterou dobu budeme dělat. My to používáme pro děti, které třeba probíhají nějakou individuální krizí. Teď prochází krizí velký počet lidí, takže víme, že to funguje. Takže si udělejte týdenní rozvrh, vyznačte si hodiny, kdy budete vstávat, kdy budete snídat, kdy se budete věnovat škole, kdy budete odpočívat, kdy budete hrát deskové hry. A pro ty děti potom to bude přehledné a to zase přispěje k tomu pocitu bezpečí doma.
Velmi často v televizi teď běží kanály Obyčejně v domácnosti, kde jsou zpravodajské relace. Co byste doporučovala v souvislosti s tímto? Mají děti konzumovat tyto obsahy, nemají? Je lepší mít tu televizi vypnutou? Podobně jako doporučujeme dospělým, tak doporučujeme především u dětí omezit přístup k informacím, určit si nějaký čas, například ráno a potom večer, kdy se na zprávy podíváme, podíváme se, co je nového. A pokud jsou děti přítomné, je potřeba s nimi mluvit o tom, jak rozumí těm zprávám. I děti slyšící si mnohé informace špatně vysvětlují. Takže čím to dítě je menší, tím více mu musíme věci vysvětlovat. Já jsem jela teď v metru a tam byl malý chlapeček, který se ptal tatínka, jestli teď všichni umřeme. Jo? Ty děti to vnímají a samozřejmě o tom přemýšlejí. Takže určitě hodně s dětmi o tom mluvit, pomáhat si různými materiály, vysvětlovat, jak virová nákaza funguje, co můžeme dělat, ladit to pozitivně. A u dětí do 2 let je potřeba také počítat s tím, že třeba budou plakat a budou se bát rodiče, který na sobě bude mít roušku. Jo, takže pro pohodu toho dítěte je lepší, když to dítě nás uvidí bez roušky, a my budeme minimalizovat situace, kdy tu ochrannou pomůcku budeme muset použít. Protože to dítě, zvlášť když je to kojenec, tak nedokáže rozumem uchopit, co se děje, proč najednou nevidí rodiče, což je věc, která ho uklidňuje. Takže potom hodně taky používáme třeba tělesný dotyk, jo, na to uklidnění. Když jsem zmínila ten tělesný dotyk, to je jedna z těch běžných vlastně reakcí dětí na krizi a na to, že se cítí nejisté, že začnou vyžadovat víc pozornosti a začnou vyžadovat víc tělesného kontaktu. Takže určitě v tomhletom období můžeme počítat s tím, že děti se budou chtít víc mazlit, že budou chtít být hodně s námi. Můžeme i vlastně dovolit dětem, které chtějí spát s námi v posteli, aby s námi spali, protože zase jim to dává ten pocit bezpečí. Jo, takže samozřejmě si to musí rozhodnout každá rodina, ale víme, že rodiny zase, které procházejí krizí a třeba umožní, aby celá rodina spala v jedné posteli, třeba po dobu 1 měsíce nebo 2 měsíců, tak to pomůže tomu dítěti zachovat klid a to dítě se potom v klidu vrací zpátky do své ložnice. Naopak u dětí, kterým to nebylo dopřáno, tak oni mají potom s tímto problém, že vlastně pořád chtějí jakoby s těmi rodiči být a pořád jsou zaháněny. Kdežto takhle, když my jim to dovolíme, dopřejeme a potom řekneme, hele, teď už krize přešla, teď můžeš spát ve své postýlce, tak oni to s nás přijmou. V této situaci se nabízí řešení, že by prarodiče měli hlídat děti, které nemohou chodit do školy nebo do školky. Je to něco, co doporučujete nebo naopak striktně nedoporučujete? To je v současné době velice těžká otázka, protože ta hygienická, epidemiologická doporučení jdou směrem k tomu omezit kontakt mezi dětmi, které jsou přenašeči toho viru, a seniory, kteří jsou rizikovou skupinou a můžou na tuto nemoc zemřít. Takže my máme velké dilema, protože emocionálně zase ta blízkost vnoučat a jejich prarodičů tomu psychickému zdraví a psychické pohodě prospívá. Jo, takže já bych se přimlouvala, aby to každá rodina řešila individuálně. Pokud například žijou v jednom domě, každý ve svém bytě, to dítě nechodí do školky, nebo už je dost dlouho doma, aby jsme věděli, že třeba se u něj ta nemoc nerozvinula nebo nepřišlo do kontaktu s rizikovými osobami,
pak ten kontakt s tím seniorem je bezpečný a ta psychická pohoda za to stojí. Samozřejmě pokud to dítě má spolužáky, kteří přijeli z rizikových oblastí nebo rodina sama navštívila ty rizikové oblasti, byla v karanténě, tak potom doporučuji hodně uchovávat tu komunikaci pomocí těch možností, které nabízí technologie, takže Skype, nebo i třeba ať dítě kreslí obrázky a posílá je babičce, dědovi, protože naťukla jste velmi závažnou otázku toho, že nám je zabráněno vlastně dělat věci, které prospívají naší pohodě, to znamená být se svými blízkými a my zároveň nemůžeme. Jo? A teď je otázka, co je horší. A ještě bych se chtěla zeptat, máte nějaké doporučení, jak děti motivovat ke školním povinnostem, aby nestratili zájem o to učení, o to vzdělávání? Je potřeba si vyhradit na to čas, kdy bude jednoznačně řečeno, teď se věnujeme škole, a zároveň si i vymezit, že třeba po tuto dobu, kdy to dítě už je ve věku, kdy se může samostatně věnovat svým úkolům, zároveň nebude rušit své rodiče, protože rodiče mají často home office, pracují z domova a také potřebují čas, kdy se věnují své profesi, tak aby ta rodina se nedostala do nějakých existenčních potíží. Takže ta rutina, když se prostě řekne, že každý den od 8 nebo od 8.30 se věnujeme škole, to dítě bude třeba protestovat první 2-3 dny, ale pak si na to zvykne. A tím, že nás čeká patrně několik týdnů v tomto režimu, tak ty děti si zvyknou a už nad tím nebudou tolik přemýšlet. V současné době různé portály na internetu najdete celou řadu zábavných aktivit. Česká televize udělala dopolední pořad Učitelka. Využíváme prostě různé zábavné zdroje a podporujeme děti v tom, aby nevypadly z toho vzdělávacího rytmu. V této souvislosti se také objevuje otázka, že děti dostávají z těch úkolů jako hodně. A tak, jak mám možnost sledovat tu praxi a komunikovat i s učiteli, tak oni sami hledají cestu, jak vlastně učit na dálku. Oni to neumí, nemají s tím zkušenost a sami si hledají cesty. Takže pokud vy jako rodiče vidíte, že třeba to zadání úkolu je příliš nejasné, nebo vám není jasné, kde hledat zdroje pro získání informací, jak třeba řešit ten zadaný úkol, nebo pokud je toho opravdu hodně, co třeba musíte s prvňáčkem zvládnout a musíte s ním sedět a nemůžete v té době se věnovat své práci, tak ve všech těch situacích doporučuji komunikovat s paní učitelkou, s panem učitelem. Je dobré zase volit věcný tón. Paní učitelko, posíláte nám toho hodně, snažíme se, nedaří se nám to za den zvládnout ten úkol. Prosím, bylo by možné třeba dát o jeden míň. Zároveň chápejte ty učitele, že i oni hledají cestu, ani pro ně to není snadné. Tak, paní doktorko, v současné situaci je do veškerého dění výrazně zapojená i policie. Může docházet k nějakým problematickým situacím, například v komunikaci se sluchově postiženými? Ano, policie v současné době dohlíží na dodržování těch pravidel, která jsou pro mnohé lidi nepříjemná. A já bych požádala neslyšící, aby se snažili policii i dalším složkám IZS v této situaci, která je hodně vyhraněná, jít vstříc, pomáhat jim. Takže třeba si připravit kartičku s informací, že jsem neslyšící a že se třeba můžu dorozumět pomocí psaného jazyka. Nebo pokud mi to nevyhovuje, tak mít zase připravenou informaci, že
umím využívat tlumočníka po Skypeu, ať mi dají třeba možnost vytáhnout mobil a zavolat si tlumočníka. Takže je dobré mít podle vlastních komunikačních možností připravenou informaci pro zasahující složky, že komunikuji jiným než běžným způsobem, a vlastně mít i připravený návrh způsobu, jak spolu budeme komunikovat. Už tady byla zmíněna ztížená komunikace tím, že používáme ochranné pomůcky. Policie je vybavená ochrannými pomůckami, stejně tak další složky záchranného systému, což komplikuje celou tu situaci komunikace s neslyšícími, a proto my vzděláváme naše lidi, vzděláváme policisty, jak komunikovat s lidmi, kteří mají nějaké omezení nebo disabilitu, ale žádáme i ty komunity, které právě mají zase na své straně nějaká specifika, aby o těchto specifikách informovali a aby měli i připravené vlastně návrhy, jakým způsobem budou komunikovat. Děkujeme, paní doktorko, děkujeme za váš čas. Díky.